lidi, já si tam ukážu videa. Dneska tu bude hra Happy Glass. Jestli vidíte, jdu jí hrát. Kameru máme přichystanou a máme tu napsaný Leon Studio. Takže máte se na to těšit s mojím bráchou. Dobrý den, ahoj. No, máš asi něco z toho. Tak, ale když tu už mluvíme o tom, tak budeme hrát. Já už mám asi tak 15 level v tom. Tak jdeme na to. A hlasitost. Tak, stop. Ježíš. To je těžší. Já jsem to zase přechytil. Já jsem to ještě nechtěl. A musíš to hned. To kulička se nesmí tak dostat. Ježíš, je to tož. Ta kulička se tam nesmí dostat. Tu kuličku musíš od... Musíš ji zablokovat, tu kuličku. To je těžké. Musíš prostě udělat... Udělat ten kuličku, tak aby... Jak je malé. Ha ha.
Ne. Tak, to je možná. Můžeme. Dislike.